Poznejte záhadný viktoriánský Londýn, kde agentka a knihovnice Irene žije jednotvárný život. Pro tajemnou knihovnu sbírá významná díla. Její učedník Guy byl unesen a pečlivě utajovaný život Irene je v ohrožení. Musí se vydat hluboko do světů chaosu, plných temné magie, podivných náhod a karnevalu. Zvládne zachránit přítele? Dřív než vypukne ničivý Armagedon. Maskované město. Druhý díl úspěšné trilogie Neviditelná knihovna.